Tak půjdeme už, nebo mám ty dveře vyrazit? Na drona seš nějaký čilej. Dočkej času jako dron klasu. Dronovi zálety. Sice nesedá na květy, se záměrem pilovat, přesto jít s ním na zálety, její skřit do kilovat. Kristovi odejmem hřeby, navzdor jejich vlastníkům. Ne, nemáme zapotřebí krást obraty básníkům. Dron mi dává svoje výše, já jemu svou níženu. Tento vztah je vzdálen, píše, a když, taky vyženu. Básníci hledí do očí, zrcadlí rým kukadla. Ty máš kukadla jako zrcadla. Aha. Až se z toho rozklokočí. Můza nad tím uvadla. Tak kdejaký slovní vraždič? Já bych řekla pyžla. Zvláště jejich významu. Není sprostý jako dlaždič. Přesto z těch vražd hvízdá mu. Tančí tu básníci směli. Měníte, neprdli. Valc do taktu s doktory. Celostními mediky. Válcují květ, křídla včelí, pro pichmet. To ono, ještě. Bez pokory. Nastar. A nyní tajemná sedmá sloka. Co čekáte, že závěrem dám básníkům pro mzdu z hejn? Naslouchám, než se naserem. Rušen v nízdu z hvizdu lejn.